Krásný den, ženy. Dneska se spolu podíváme na trendy letošního podzimu a zimy. Oni to vlastně nejsou tak úplně trendy, ale my každý podzim jednoduše předstíráme, že jsme je ještě nikdy neviděli. Takže nejsou to úplně novinky, které prostě tenhle svět ještě nezná, ale spíš to jsou věci, které se pořád jakoby vracejí, určitý roky, určitý sezóny a tenhle podzim zrovna jsou prostě v popředí, všichni je nosí, všude je poustujou a všude v obchodech je můžeme vidět. Taky bych ještě chtěla říct, že každý z těchto trendů, o kterým dneska budu mluvit, tak se dá úplně v pohodě najít v sekáčích, takže pokud byste se rozmysleli, že ho chcete implementovat do svojí skříně, tak určitě koukněte nejdřív do sekáčů, jak klasických kamenných, tak do nějakých výběrových second handů, jako je třeba moje skříň, a myslím si, že tam něco podobného určitě vždycky můžete najít. Prvním trendem letošního podzimu je počesaná kůže. Můžeme vidět saka, kabátky, bundy, ale taky hodně doplňků, hlavně boty a kabelky. Já tady třeba zrovna mám jednu kabelku z počesané kůže, kterou jsem našla už asi na jaře v sekáči a myslím, že mě stála něco kolem 180 korun. Počesaná kůže je vyloženě materiál na podzim, si myslím, protože v zimě, když je hodně vlhká a prší, tak ji úplně nechcete vytahovat, protože si ji akorát zničíte. To samé na jaře. Na jaro je taková moc prostě podzimní. Jako máte třeba huňatý zimní svetry s takovým tím zapletením, tak ty se prostě na jaro moc nehodí, protože to jsou vyloženě takový ty cozy zimní záležitosti, ve kterých si prostě chcete dát horkou čokoládu a marshmallowny. A na léto samozřejmě už vůbec ne, takže není to tak úplně trend, je to spíš jednoduše podzimní záležitost. Taky třeba jako burgundová barva, o které jsem mluvila už minulou zimu, tak ta je teďka strašně in. Pořád asi, dalo by se říct, a nebo je zase zpátky. Další trend, který tu mám, tak je zvířecí vzor, konkrétně teda nejvíce leopard nebo gepard. Já sama nevím, jaký v tom je rozdíl. Tenhle vzor můžeme vidět úplně naprosto na jakýmkoliv kousku oblečení. Byly hodně populární takový ty kalhoty, myslím, z rizívdu, do šeda nebo do béžova s tady tím vzorem. Hodně ho vidíme na botách a kabelkách, na páskách, zase hodně doplňků ho i má, není to jenom oblečení, ale taky kabáty a trička a opravdu úplně všechno. A jak vidíte, tak já sama jsem si ho přidala do svýho šatníku, konkrétně teda tady ty legíny a potom ještě jedny žabky, takže už jsem ho vlastně nosila v létě. Jelikož já sama mám hodně minimalistickou skříň, můžete asi vidět i to, co mám na sobě, prostě bílý tričko a jednobarevný sako, hodně neutrální tóny, takže něco takhle v uvozovkách trošku víc šílenýho, jako je třeba ten leopardí vzor, tak se mi do mojí skříně hodně lehce zakomponovává. A ty outfity samozřejmě vypadají trošku víc oživeně, než jenom když mám jednobarevný basic kousky na sobě. Třetím trendem, který tady mám, tak tohle je opravdu trend. Ten tady nebyl až do teďka nebo každý podzim. A je to konkrétně styl takového toho venkova, předměstí, takový ty, představte si, jako bohatý paničky někde na svém ranči obrovským. Tak asi nějak takhle bych to popsala. Hodně tam můžete vidět vlastně košile, konkrétně teda denimové košile a spoustu různých bund, které nejsou elegantní, jsou většinou buď to prošívané nebo kostkované, nepromokavé taky a vysoké holínky, které vypadají vlastně jako jezdecké boty.
kostkované šály, takovej ten maličko, jestli znáte Dark Academia, tak něco podobného, akorát trošku víc ještě otočeno do toho venkova. Já sama tady s tím trendem asi experimentovat nebudu, protože si nemyslím, že je to vyloženě něco, co bych úplně vynosila, nebo co se mi líbí a chtěla bych vyzkoušet, ale mám jednu bundu, původně ze Zary, kterou jsem našla minulou zimu v sekáči a hodně jsem jí tahala právě, když jsem potřebovala jenom prostě na rychlovku skočit do sekáče nebo s balíčkama do zásilkovny. Já vám ji ukážu. Když už o ní mluvím, tak proč bych vám ji neukázala, že jo? Je to tady ta prošívaná bundička. Je to teda, jak jsem říkala, Zara, je to velikost L, takže mě je veliká, protože já mám normálně S-ko, ale aspoň se mi pod ní vejde jakýkoliv svetr a je hodně pohodlná. Tak tohle je asi jediný kousek, který já mám, který by tady tomu stylu nějak odpovídal. A žádný teda kousek z tady toho stylu já si osobně neplánuju pořizovat. Čtvrtý trend, který tady mám, tak zase není absolutně žádná novinka. Už jsem o nich mluvila vlastně v minulých videích o trendech, jak jaro a léto, tak podzim a zima. A jsou to balerínky. Takže jak můžete vidět, až vlastně na tu opravdu ostrou zimu, tak je můžete nosit úplně celý rok. A já mám konkrétně tady ty, které jsou ze Zary s mašličkou a právě já jsem sháněla některé, které by měly gumu přes nád, protože by mě všechny tady ty botičky padaly, kdybych ji tam neměla. Jsou vlastně z takového sametového materiálu a v černé barvě, protože vím, že černou jednoduše vynosím. Hodí se mi samozřejmě skoro úplně ke všemu. Je to dobrá černá, dobrý odstín černé pro mě. Není černá jako černá samozřejmě. Tady ten trend, tyhle boty jsou spíš do elegantna, dalo by se říct, takže někdo, kdo si potrpí spíš na pořádný tenisky a sportovní legíny a kšeltovku, tak asi tyhle boty úplně nebude chtít si pořizovat. Ale myslím si, že hodně lidí, hodně žen s různými styly by zrovna tady ty boty mohly snadno vlastně zakomponovat do svojí skříně a do svých outfitů. Pátým trendem, co tady mám, tak o tom už jsem taky mluvila, myslím si v jaro-léto trendech, a je to maxi sukně. Tam jsem vlastně mluvila o maxi délkách obecně. Tady mám konkrétně maxi sukně a nebudeme vídat jenom ty sukně, které jsou vlastně úzké od pasu až dolů, ale i opravdu objemné, nabírané sukínky, takové ty princeznovské, ale úplně každá bude v maxi délce. Midi délka teďka se snad už ani nemůže dělat, protože se to prostě už nenosí. Za což já jsem osobně moc ráda, protože mě midi dílka právě vůbec nesluší a mám radši buď to mini, anebo maxi. Tyhle maxi sukně by pro spoustu žen mohly nahradit kalhoty nebo džíny, protože vím, že je to jednoduše pohodlnější pro hodně z vás. A navíc taky vlastně nemusíte šetřit na té látce na těle, takže by vám neměla být zima, jako třeba v minisukních. Budete vlastně stejně zakrytí, takže si myslím, že je hodně žen bude nebo začne upřednostňovat právě před kalhotama. Těch trendů je mnohem víc, jak už jsem zmiňovala třeba tu burgundovou barvu, která se zase vrací, a nebo třeba blazery, které jsou ale vypasované. Ale jednoduše by tady to video bylo už asi moc dlouhý, a nebo pokud byste chtěli vlastně říct něco i o těch trendech, který jsem teďka nezmínila, tak klidně dejte vědět, ale tohle bylo pro mě 5 top trendů, které většinu z nich i budu já implementovat do svojí skříně, jak jste mohli vidět, nebo už je tam mám dokonce, protože, jak jsem říkala, tyhle trendy nejsou žádný novinky, takže spoustu z vás
bude tyhle trendy už mít u sebe doma, tak je jenom vytáhněte znova ven, pokud jste to dlouho neudělali, nebo s nima zkuste zkombinovat nějaký nový outfity, ať máte takovej ten fresh pocit prostě na podzim a na zimu ve svojí skříni a vlastně ve svých outfitech obecně. Takže doufám, že jsem vám dodala trošku inspirace, co teďka na podzim nosit, a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Zatím ahoj.